誰かな。
3,500. Thank you.
Výborně, jdeme hned, jo?
flight control. Check. Taxi gas. Taxi open hybrid. Mirrors off, TCAS auto before the coach is completed. Ready. Ready. Okay. Alpha Romeo, holding point 24, ready for departure. 363 Alpha Romeo, Roger. Bars, check. 362 Lima Charlie, runway 24, clear for takeoff in 2-9-3-6 knots. Runway 24, clear for takeoff, 362 Lima Charlie. Takeoff timing. Power set. CSA 63 Alpha lineup runway 24 and base number 2, number 1 is ATR intersection Bravo. 70. Check my control. Runway number 2, CSA 63 Alpha. CSA 5162 on number 1. V1 rotate. Lineup runway and wait. Take on runway 25 wait, CSA 516. Positive climb. Get up. RF mode, proceed. CSA 572, climb flight level 140, proceed direct Venox. Alpha 140, direct Venox, CC 572, díky. Gear is up, 400. Voláme. Praha je asi 7, Lima Charlie, dobré ráno, pán Simon, 1800 feet. CC 2, Lima Charlie, Praha Radar, radar contact, dobrý den, climb flight level 80. Flight level 80, CC 2, Lima Charlie. CC 76, contact Praha Radar, 118375, na přešenom. 118375, CC 76, on a fish. Check tower, so on the Tango Island. Okay.
Good morning, Lufthansa 4, Juliet Tango, number 3, departures in between, wind check 270, 6 knots. Number 3, for Juliet Tango. CSA 2, Lima Charlie, wind 270, 6 knots, 26 right, cleared to land. 26 right, please land, CSA 2, Lima Charlie. Lufthansa 963, good morning, behind the landing, ATR 42 and CSA, line up 26 right, wind behind. Lufthansa 963, good morning, behind the next landing, ATR, line up 42 and 26 right behind. Hasta la continua. Aplica, se aplica ahí. 100. 50. 40. 30. 20. 10.
Tak tam můžu vidět, tam mám něco dělat, to je ta severní dráha, tamhle terminál, tam jsou pak ty hlavní dráhy. Karajevo, position please. Jsem dozadu. Check.
máme stop. Okay. To jméno mám, spola clearance. Díky no. One hundred, 50, 40, 30, 20, 10, 6, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16,
left or turn right by 15 degrees. Do 52 right, cancel 50. Negative turn right by 15 degrees. Do 52 right, 15 degrees. Roger, confirm, Roger. Sindom, je to kaškola zavěrovská.
areál Týžovny. Říkají školáci, no jarno. Keep down, CD. OK, bravo. Set speed on the original. Let me check these out of flags. Ready, con, up, down. Vypadám to ninja na teatro. Flap 30. Set final speed, 130. 130 set. Complete epic checklist. 30, green light. Checklist complete, čekáme na clearance. Paráda, tak tady máme co? Horní hudce. Žádat od pana Dvořáka, to by bylo hezký na svození. Průlet nad Karlštejnem, že bychom... 500. 500 to byla hezký průlet. Jak ten Maverick pak rozlili kávu na menší, že jsme vám udělali průlet ve 100 feetech. No, proč ne? Jo. No. A proč je Menemans? Na parkoviště. To by bylo, co? Menemans. Continuou. Tak, to budu hladit. Martin umí asi to jít. Já mě s tím nejednou. Nebo já ti na to nešel. 100. 50. 40. 30. 20. 10. 8. 6. 4. Ráda. Co to někdy dělal? No, asi nám to nepovolej ten průlet, no, poslední. My jsme to udělali. No, jak to je. Ale to brýlí sám. Manual braking. Ano. Já mám pozor na lampičku. Prosím tě, no. Ten vodle, ten Kiev, se podívej. Ten Kiev bude aspoň. Už tam mají... Když jsme přijeli na čas, tak může už jako... Už tam mají kargo. Moc ho nemůžu dát karga, když jsme